Takže dobrý večer. Tak, púšťam misi? Mm-hmm. Už to jede. Oh, get the supply. Škoda, že streamuješ. Jo, je to škaredé a daleko, no co tady? Ne. Ale mám tady žádost o zprávy od nějaký... já to nechci rozklikávat, jo? Je to na Messengeru. Ahoj, tři tečky, nezbytná kur... nezbytná kamarádka, jo? To jsou teda z moderné ty zprávy. A už jedem, nebo vy se tam díváte na něco? Jedem pro v home office, veš? Potrebuje ako zarobiť, tiež. Kod je tady sieden. Udri, udri. Ja si kúpim asi miesto toho koňa elektrickú kolobežku. To by šlo. Vedel bych vo jednom šoku. Aj, dobrý je. Doporučil bych. Nejlepší. To je jaká stránka? Product placement. Stránka je scooteronline.cz. Tak na to sa mrknem. Za chvíľku mne nahlásí, že... Čo, že chcem koňa vymeniť za elektrickú kolobežku? No a čo? No tady. Jeď ty. Kde je ten kočár? Tak to svieti to koliesko biele. Áno, ale je to pořád daleko. Ty. No jestli on nejede. Je to možné. Jo, vidím. Má dostavníky. No, paráda. Aha. Chceme ich celé? Asi aj. Určite. Budem musel asi odvést. Jdeme na to? Ano. Kde je ten druhý? Káru mám. Hmm, tak jo. Filipe, počkej, já. Filipe? Jo, počkej, vlastně to si tady jdu. Ale může. No, tak zobereme, čo by jsme je brali, keď se tu tak ponuka. No, budem potřebovat střelce. Nic se ty neboj. Filip střílí i z kozlíku. V lepším případě i umí podřezávat kozlíku. To jsem ještě neskúšal, ale dobrý nápad mi to dalo, že zkusit s nožem preskočit potom na kedy a tak. To by bylo efektné. Můžeš házet tomahavky a házecí kudly. No, tě mám, těch mám dost, jako je házacích oných kudličiek. Taky jsem si nakoupil. Dobrá věc, když nemáš luk, tak pěkně potichu, ale je pravda, že musíš hodně nadhazovat. Daleko se s ním nedá dohodit, no. Neskušel jsem, ještě musím vyzkoušet taky. To má ruky moc nechcem, tak. Protože nevím, jestli tady někde pak vyjedu. Myslím za sebou střelbu. No jo, já to tady likviduju.
daleko, ale to jsem si vzal. To jsi zle viděl na vozík? A teda preskočil. Do západu slunce musím být v kempu. Nič, to máme pod kontrolou. A už bude slunce, dva prsty, modrý opekos, tak se sejdem v táboře. Marka zase napadli. Ja mám rád, keď dám shift a tab a zapne sa mi no len Steam. Musím vypnúť. No chcem prepnúť zbraň a potom sa mi tu objaví tabuľka. Crispy je spokojený. Tak nech maká. Kartáč, ty si koupil nový klobouk. No, no jenom jsem ho vytáhl z toho. Teklovku. Jsem zjistil, že to mám. Máme káru. Máme káru. Crisp maká. Je úplně plnej. Ty, ale ten tvůj pes se mi to trošku jako... Tak můžeš nažrat, ne? Třepe na to jídlo, co si tu kuchtím. No, jo. A hlad? Já budu dobrý. Oskar. Tak, já si teda taky musím ukuchtit maso, protože jsem zjistil, že mám poslední. Udělal jsem polívku. Vymýkající. No, to je ochotnať. To je úplne mafiánsky gen. Čačos. Tak, ja už iný nemôžu. Polievka je dobrá, paráda. Za tým si dáme pivo. Kam jedem? Vážim. Pijem pivo. Ešte aspoň 2-3 masa si musím upiť. Čo tu skúšaš s tou flintou? Tak, poslední ešte uvarím. Utekaj! Normálne, ja ho vykopnu z pouke. A teď se nedá ani vařit se nedá teď. Ne. Páno, máš to na streame? Jo, jo. To bude ďalšia perla. Jsem se převlekl, dívejte. Nazdar, jde se umej. Krása, co? Já mám taky záda, ty. Prase. A tu máš tady jste... kartáči jako na co? Čmudlí, ty si čaňa. Ty vypadáš... Počkej, já si jdem ve stůl, víš, kurník. Tu nám vyskočilo, že tu je skříň na převlečení, tak... Mára, pozri se na jedno, co tam... Jo, on je otrhány, jak...
Pravdě. Jsi převlekl? Je. Tady. Jdu se přebíct. Kýknu a bude svatý pokoj. Ty, já jsem fešák, ale dívejte se. Co to má za prší plášť? A kde máš kevku? Máš kevku? Nevidím. Nemám žádné ty. Sheriff Freeman by pro nás přiměl nějaký job. Výborně. Já jsem ready. Ale ten, já vedle toho spaleného nepojedu. Chci vyřít tam s tím rebelem věčně. A to za to může Mára, no, on tu měril to zbraňami. Já jsem hodil omylom na těma lano. Já jsem se hezky schoval. Za Edisona. Mm-hmm. To byla dobrá finta. Tak jsem se umyl teda. Jo, on jede s tím povozem, tyjo. No a kde budeš mrtvoli nakladať? Jo, za chvilku mi odpadne koliesko asi. Tak to není snowrunner, že? No. Odpadlo. Jo? To chtělo natočit, to je škoda. No, Rejžo, kde jsi byl s kamerou? No neřek. Nestihl jsem to. No, řekl, ale málo důrazu. Tak, neskoro. Já jsem viděl, že šmatla už. Přijedou tam ty dva rebelové a tady se vysypou úrezníka. Jakým přijdu, já jsem tu. Morning. No jo, koně. Tož by mohl něco mít, ne? To bys musel něco ulovit předtím. No, něco tam bylo. Test, ano, je nás slyšet, je to fajn. Animace trošku mimo, ale tak dobré. To máš být vevnitř a neposlouchat za zdí. No. Právě aktivuju super schopnost procházení zdmi, ale jak si jsem se zastavil před tou zdí. Jsem za to, že to je mreža. No. Tak. Hlavně, že máš. Ne. Počkej. Mě to teleportovalo, pro boha. No. Kde jsi? Vás jo, taky? Jeden, ne, jeden. Já ho nevidím, tyjo, kde? Až tady, aha. No, vidím. Tu jak beží, pohodně. Budeme muset se jí odběct. Jo.
projíždíme, no. Je mu ty kejte. Je, vyjedete jinam, dobré. No jedeme za tím vozíkem. Jo, já jsem si blbě udělal značky. A už je tu mám. Oni na mě zaútočili. Se dalo čekat. Je to dvojmístní, kdo chcete. Jdu s tebou. Je to vypolstrovaný. Nebolí z toho prcina. Osm centov mal, to je robota. Ej, na mojeho ne, poníka, on bude unavený brzo. Kdo tam přišel? Já co je za svojho? To je dobrá kára. Pěkně si. Ráduje, rychle. Kde je Rage? Musíš počkat, my jsme tu pacifikovali jednoho. Já bych řekl, že hledá úplně, ale... Naro, natočil jsi tu přestřelku? Ne, to jsem nestihl. Eddie řekl, že na něho zaútočili. A protože oni byli hned za tím šutrem, já jsem jim měl do rány. Tak já to zkusím řídit z prvního pohledu. No, víš, to je. Z první osoby. Uhni kozo. Super, už mám. Na maximální úrovni. Psa? Tvůj pes je na max? Bonding. Takže asi budeš muset souvnout. Asi jo. Ale souvnul si do svýho kole. Sorry, řiď ho dál, on tam zůstal. Ne, dobrý, jede. Já myslím, že jsem ho přejel úplně. Že ho musím revivenout. Máme čas, ne? Jasně. Kde je ten línej šery, za který tady děláme práci? Aha. Jsi mimo trochu. No, máme čas. Máme čas. No. Nic, typu. Máme čas. Já ti jdu ukazovat, jo? Pojď, taky. Tady, pojď na mnou. Já jsem tam neviděl tu bednu, ne. Skoro 10. Už je Filip Pantrantr aspoň. Počkej, koľko to mám oné, jak to? Bčkom? 12, 13 mám. Tak málo? Já mám 15 zlatých.
Ještě jsem 15, na nic jsem nepoužil ještě. Ty vole, mi furt bude tady lovit. Pod Benedict Pointem je šaky. Akorát jsou to samý kriminální případy. To nám asi nevadí, ne? Nic si dopadlo zvedne. To máš za to. Pozor, jak jsem ho zašpinil, jaký mám kama zašpinili. Ajajaj. Kde mám koňa? Poďme, jedem. Kam jedem? Za šejky šakým. Šejky šakým? Šejky šakým. To je takový brouk. To je takový brouk. Tak a pekné informácie. Tak, říkejte mi Caldera. Krásně jde na projížďku. Chceme dostavník. Čemu nám bude? Povozíme se. No a nestihl jsem preskočit. No, šup. A tak povaj jde. To je halus. Nejde, jo? Chce skočit. Ne, keď stojíš, tak ne. Teraz jde. Co to ne? Ne, no, hurá. Dobrý deň. Ďakujem. Dovidenia. Co, nebaví ťa jezdiť na psovi? No, skúšim. Ať si v hlavním závieru tady. Mám tu nejaký tovar. Kde je ten bambula? Kde je ten môj hlavne? Ou. Oh. Dostal som defekt? Ne, dobré. Sú panorámata. Úplný klondike. No, ale pekný místo na táboření si vybral, panáče. To vypadá hezky, no. A s vozom tu je zátres jazdiť. Sú tu pekné ryby. Tak. Now, a fella I know. A funny fella. But that ain't pertinent. He just sent me this letter. You read it. Thought it might be interesting to someone like you. You sure been taking. Jo, chce ukrást koně. Mají to ten koktá Steve Landings. Jo. A? Jo. Tak jo. To krás koně. Mára nás dojene ve středu. Ty jo. Už jste zazvodili, jo? Jsi si jenom odskočil. Koho jsme zabili, čo? Na Máru zaútočili. Počkej. Vás vidím. Hm.
Farmáro, to co teď uvidíš, to jsou počkej, koně. Nám je nedají jen tak. Nemyslím si. Opýtať. Že kdo koho? Všechny. Zdávám to výmkou kontrole, ne? Ale beru koně a jedu, tyjo. Jak jste na tom? Dobré. Nevím, jsem na koňovi nějakém, ale nevím, jestli mám správný koně. Jo, máš. Tak to to vyreaguje. To jsou taky šerifovia ináč. No právě. A věrem, máte koně všichni? Koně mám a jedu. Ještě Filip. Kde je ten koň, to je stají? Ve stají, ve stají, pojď, pojď, pojď. Jak tu vojdem? Z druhé strany tady, asi, tady, tady, ode mě. Pojď, já tady na tebe čekám, než se ti budu krejt. Ty kokso. Lídek. Koníčku, lídek. Zíme. No je to bouký, no. Tak já chci poslouchat. Je to nahráno, je to nahráno. Nezabil to? Jestli se venku nezvedne, jak jsme v hajzlu. Vítej mezi námi jezdci. No ale... Slezej z ní. Nebo já ještě tady mistra. Tak se nebrzdil, zle brzdy mal. Počkej, co to asi je bude muset uvázat. Ježiš, wow. Nevěděl uvázat. Tady jsem. Můj je uvázaný. Můj taky. Taky. Já těž, dobré.
Ok. Tak to nemá uviac. Aha, dobra. Sypej ty odměny, sypej. Kolik? 16. No, to platí líp. Šarky dobrý. Já mu ještě projedu barák jenom. To víš, že jo? To je taky vyhorety. Něco tu zvoní. Karta. Já jsem to nebol. Karta tady na lavici. Jinak tady toho je víc teda vevnitř. Ty zásuvky. Kartička dobrá. Tady na stole jsou to náboje. Kde je kartička? Vonku na lavičke. Ano. Tady na stole jsou náboje. Nech nezoberem, já jich mám plno. Takže Mára nech vyskúša, keď tak. Taký nožík tu je na stole. No tiež nezoberem. Chceš vidět nůž? No, ukáž, jak to máš nůž, kde si? Tohle je nůž. Tohle je nůž? Já musím na koně. Ne, počkej, co to mám za nůž? Proč mi to ukazuje ten... A? Teď mám ten správný. Tuto je nůž. Jaj. To se měří nože, jo, teďka. O, pěkná mačeta, dobře. To je nějaký samurai. Dá se vyrezávat ta mačeta? Tak doma největší, jo. Dobrý, no. Tak jsme to měřili. Já mám největší. Tento kanon. Čo je to červené tam, čo se tu blíží na nás? Blíží se červený na nás? Nic, vůbec. No. Na nás. No odmajalu. Já mám na mapě červené. Tam se otočím. Nemáte nič? No, no možná taky bug. Nemám nic. Nic, Filipe. No dobré, potom. To mám zabagované asi. Pořád? Ale bodka tam je červená, na čo tu jde. Máš to? To jsi ty označil. Ne, tu je to. To už to zmizlo, to byla taká hadica asi. Jo. A už ho i vidím. To je třeba zabíjet. Ano. To přestíš. Baja 3. Trefíš? Vedle. Ale parod. Je jedlý? Demára. Tady. Tady? Před vámi. Vám, ale před nami. To mi někoho připomíná. Baja je ve vodě. Přívězdičková. To Baja je na hady, mám taky field guide. Dobře. Chtěl bych zkontrolovat Crispa. Pod Armadillem je u Lake Don Julia James Langton, by tak teoreticky měl pro nás prácičku.
Krispič by nám mohl dát nějaký prašulky, by už to mělo to. Nějak divně náboje. Do koltu. Já si musím vyzvednout to poudro, aby... Máš při sobě, ale si ho musíš obléct. Jo? Mhm. Ok, tak až tam budem... V kempe sa vyzvede, co to dá. Jo. Ano. Poudro. Na druhou zbraň. Jedu po kolejích. Tady nebudem objíždět jak trubky, ne? To jsme nějaký... Jak si čáči toho co? Máme, ne? Mapu. Jo. Tam budem. Za chvilku. Co vidu? No, 71, maká. Hele, něco vám ukážu. Stoupněte si k ohni. Moment. Dejte si pohled z první osoby. Bu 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 bu. Počkej, to kde? Ukáž? Aha. Máš nějakou pěknou pletivou masku? Jo, jo. Já vždycky takhle na noc, víš? Aha. Ale... No, akorát se to dá kombinovat s tím kloboukem. Jo, co to je ten kaktus rozkvetlý tady? To je nezajímavý. Když sedne k tomu, k outfitu. No, teďka bych potřeboval teda... Trčí z outfitu. To pouzdro. No? Jak ho dostat? Aktivní tady, zaktivnit. Tady, u mě. Tady, vám to, aby vám měla fungovat, ne? Jo. Tady v tom, jo, aha. Co tu je? Obsazeno, nic nepíše. Jo. No. Nic nedělám. Tak si najdi na mapě, wardrobe. Jo, to vím, to někde bylo. Už jsi ho našel? Tady, u mě.
on to má asi každý jinde, nevím. No, ale on tam nekomunikuje. No, já jsem to měl někde tak v prostoru, to nechápu. A když se podíváš na mapu? Není, není zobrazeno. Jenom ten Outfitters, to je tady ten druhý. Wash face, ukáž, dobrý. Ramínko nikde nevidíš, jo? Ne. A je v pose? Wilderness Outfitters. Yes, take a look. Tent, equipment, a tak, to nic. Let me know if there's anything else you need. Pak to nevím, to tam zase máš jinak než všichni. No, vím, že předtím jsem... To jsi v pose? Oscar. Je? To zajímavé. A víš, pejsek hodný, tak a ještě tady zajdu. To je. Raz pozorám ty, jaké ono to máš čižmy? Já? Ne, Mára, ale máte jistý, čo já? Co? Čižmy. A tu? Ne, dobré. Mára, když přijdeš jenom tady před ten stán, ne úplně dovnitř. Jenom před. No. Tak ti to neznačí jako v wardrobe? Ne, tu vůbec nic není. Já ho vidím tady. Hele, a ty tam není ten stan tvůj? Nemáš takovýhle stan u sebe? V kempu? Já tu mám jenom lockbox, butcher table. Butcher, teda, Wilderness Outfitters, Campfire a Stew Pot. A Fast Travel. Teta, nemáš tenhle ten stan, není od tebe, jakoby? Jako můj, že by byl? To ne. No, protože jestli třeba oni nemají... A Filip tady, ten má wardrobu tady? Počkej, jde vrkoč. No, protože oni třeba nemají, no právě, víš, jestli si to nekoupil do svého kempu. No, ale já jsem před chvilkou byl ve wardrobe, jsem si... Ten outfit vyměnil. Já tu nemám nič. Nič to není. A? To můžem? Nemůžem to nič. Můžem si to sadnu tak akurát, či čo. A ne, počkej. Aj. To je všetko. A ani jinde, kde jsou ty postele? No, nevím, mapu. Já tu ani nemám postele. Já tu mám takisto, počkej, toto je čo. A tam, kde jsem říkal, že jsem se převlékl, tak tam wardrobe byla, jo. Tady jsou ty deky, třeba tady stojím na jedné deci. Creeps. Protože ono to vždycky přidá to ležení podle počtu lidí v pose, jo. A, tu je to ležení, dobře, wardrobe, ale není to na mapě. No, já vám to říkám. A ta určitě má tady ten stan, protože je její. Ten to má takhle udělaný ve svým. Je to možné. Já jsem se udělal to. A můj je tady tenhle ten vojenský, víš? Aha, tak to je možné. Takže až oni si udělají svý pose, tak se jim tady pak zobrazí ten jejich stan. Jasná. A zatím jsou tady tohleto ležení provizorní. Já mám tam iba solišku. Jo, protože tím pádem, Filipe, ty se můžeš převlíkat tadyhle, co jsem já teď. Při té oleje, při lowboxe? Ne, tady co jsem. Počkej, jde si. Jaj. Ano, je to možné. Ale víš? Hej, tu je wardrobe, no. No. Až si ve svým kempu vylepšíte stan, tak ho tady potom budete mít taky. Pozdrav já tu oblohu, na čo mi tu je stan. Paráda. No to go, mám tady ten pěkně odvětraný vojenský. Spojený. Hlavně tady mám i ten weapon locker. No, nicméně jsem ve wardrobe a ten... Musím si obliec tělo, to puzdro. No a kde, tyjo? Ve wardrobe. No. Mezi puzdrami. Belts, pants, overalls, chaps, boots. Možná si to, ten oblek mi to neumožňuje. Umožňuje. No určitě jo. Jo. Mhm. Belts.
Mám šedé. Nebels to není. Ja som to tiež chvíľku hľadal. Ale nájdeš to tam, je to na ktorej položke. Buď je to weapon equipment. Weapon equipment je to. No, tam som bol. Tak potom si to nekúpil, lebo nemáš to pri sebe, zobral si to? Vieš, to netreba, treba to zobrať z logboxu? Jo, jak si to kupoval tu? Z katalógu, no. Tak si to musíš vybrat nejdřív asi. Kúrnik. Je ten logbox, tady. Počkej, tak. Je to tu někde? Já jsem tam byl vyzvednout věci a... Není to tu prostě, Jsou jenom náboje. Oh. Tak modrolujíš? Shotgun, shell arrows, pistol cartridge, nic nemám, Tak se podívám ještě. No, ale klidně můžem na nějakou misi. Potom keď pojeme okolo oného, tak skús ešte vonom. Oblečenia, čo sú. A ešte som kúpil tú poslední vec. Máme teď deluxní oheň. Rýchlej to kraftí a má to tam nejaký sezení. Vydrž, vydrž, uděláme fotku. Já myslím, že si tam sedneš. Ano, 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 ano. Pohodový večer na prérii. Trošku zarostlý, tyjo. Co? No tak neseď a vyplevel to tady. Chceš oholit, jo? Jo, oholit, já myslím zarostlý kem, že máme. Je to tam. Mělo by se rychleji zvařit teď, no. Neskoušet. Jo, tak to je jiný kafe. Ok, jde rychlej. Dobrá, Crisp maká. Můžeme k tomu jezeru za Langdonem. Mara běhá okolo kempu. Tím ho zase teda zabijem v té prérii, ale... Weapon equipment, all hand gun belt, agency. Mám jenom dva. Off hand. Aha, takhle. OK, už jsem to našel, to je jako off hand. Krása. Tady ten. Máš i druhý Colt? Jo. No jako mám dva, ale nevím jestli stejné musím mít, že asi. Nemusíš mít stejné. Nemusíš. Ne? Tak ten je na koňovi asi někde. Tak. Jo, už mám dva. Tak, dívejte. Jsem to já. Sorry tě, pes, ale to nemá rád. No právě, rychle uklidňu.
Ohňostroj. Radši se budu v této bezvadný hmle držet cest. Pozor na značky. Vám on netrefuje i za bílýho dne. A to je v mlze. Oni mě napadli, no. No. A dívám se teda, ty máš dobrou tu pruhovanou mikinu. A jo. To má připravené do celý, už len cedulku mu prilepia. Vyknul nějakýho. Ne to dál od sebe. Mexického farmáře. Až si tě Filip splete a sejme tě. No. O, a ty jdeš první. Jo, ne, mě si splet nemůže. Já mám jenom pončo. Se rozednívá. Sandály. Žabky neměli na prodej. Ty krásu. Musím ho uklidnit. No. Plašiť koňou. On paluje kamarády v kempu. Jak jsem zkoušel, či funguje dynamity, či nezvolí. Však pašalo. Trošku naokolo. Myslím si, že tam nesjedou, ale... Nesjedou. Nejsem si s tím jistý. Bude určitě na druhé straně, že jo? Jdem plavat, ne? Jak motorový čelů. Bacha na koňovou staminu, jo? No. Tak mu dejte tonik nějakej. Musí vydržet. Co nejblíž. Pozor, nejkratší cestou ke břehu. Je, tu jsem dneska byl, myslím. Jo, jo. Tak strýko. Taky jsem tu. Mě poslal zabít 6 týpků. You know my profession, don't you? Bounty hunting. 6 lidí. That's what I do. A zabil jsi je? Jo, jo. For the most part, I get others to do it for me. Zabil jsem i ostatní, co je hlídali. No. Fellow's name is Pleasant Good. You heard me. Pleasant Good. But he is neither of those things. Should find him on a coach through Gaptooth Ridge. Tie him up and bring him in. Tie him up, pánové. Mm. Takže ho musíme přivést. Mm-hmm. Step back, goddamn you. Co to bylo za... Filip? Nevím, ale Filip mi to bagnul. Jo. Větší ukázka. Dík. No. To ty dneska fakt řádíš. Já jsem to jak mohl bagnout. Animaci si spustil a... Zase. Step back. No.
Ne, tá animace pokračuje, to len vy ste odišli rýchlo. Ne, ne, už má dávno, ne, už sme měli jet. Já už jsem odcházel, mě už se kamera to, mě se přesně, ten cinematik... To mě narazil zase, jako obvykle, nevím proč. Zpátky, a je to tu zpátky. No, konečně. Je to. No, já jsem v jezeře. Filip, bylo tě bude stát 35 metrů od místa, co se berou questy. Jak se dostal do jezera? Vůbec nesmí. Ty jo, oni jedou, borci. Zakázali. Pánové. Že po hlavní silnici. Kde to je Lauda? To daleko? Jo, jo, docela jo, mi přijde. Tyvo. Já jedu tady vpravo. O, je hodně daleko. A ještě jedou od nás směrem. Nejdu vlakom? Tam jde vlak. Ne, dva ty dostavníky. Budu mít unaveného koníka, tyjo. Pojďme. Dělal Edy, ty jsi byl tak kilometr přede mnou a teď jsi 10 metrů. Dal jsem mu tonik. Trojkovej tonik to vůbec nebere. Budu sprintovat až do aleluja. Motivovaný, tyjo, je za tebou. Jak se spáruješ tím druhým? Ne, no, hlavně se se mnou moc nepáruj. Ještě jede, ještě jede. Puma. Kde jsou ty volkové? Tu jsou. Mami. Jo. Jdu na ten zadní. Tych to máme zobrať vlastně. Jo, jo. Nemám lano. Jej, tak ani jednoho. Tří jsou. Ale lanem nezabíjet, jo? Co s ním, kurník? No, jak ho? Svázat. Jej, dáte mi utíka. Ty tu motáš. Je ne, pojď to si daleko, musím jít. Já ti dám, že jsem daleko, ty tady laguješ, ty.
není možné. On mi laguje, ty. Jdou po mně čerifové. Jo, já nemůžu svázat. Nevím proč. Mě skočí z toho, tyjo. Mně to taky nikdy často nejde, tyjo. Čím se váže Ečkem? Kom. Octaj. Kde jsou? Dobrý, už ho mám. A potřeba dvě kryptí. Kde jsi? Ještě budu dostat. Aha, tam jsi. A už jedeme, nebo? No, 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 už pojedeme. Tyve, já musím ještě nakonec. Dobrý, to vypadá, jedu, budeš mi krejt? Jasné, v pohodě. Jsem mezi... Dobré, to je v pohodě. Ty mára nemáš oného? Ne, ne, jsou jenom tři. Jaj. Tady doprava, tady. No když ho lasuju, tak on se mi vždycky vyvlekne. Drž to, furt to pravý drž. Aha. A dík němu. Je tak. A on se ho přitahuje, je stejně se zvířatama. A pak když jsi blízko u něj, tak ti to dá na výběr, no. Aha, jo tak. Většinou je to třeba tady hoktajt, jako svázat. Tak dávaj, dávaj ty goldy. Žádný goldy? No, 6 plus 2. No. To si dám oraz, chvilku. Kámo, na to prdlo. Hele, ale šerif tam Tumbleweedu už má zase quest. Že bychom si dali v baru 2-3 skleničky a... Upravili reputaci a baru, to je dobrý nápad. Čí je tady ten kůň červený? Máry. Myslíš toho červeného hnědýho psa? Ano. Tak kdo platí? Filip. Můžem to já zatáhnout, jasné. Pálil, vole. Strknej do mě. Kam valíte, hoši? Jo, páňové, jsou mlčoši. Jo, ale bouchačky drží připravený. A jdu radši pryč. Nebo mě napadnou. Nič? Co je, mě došlo? Obilí, jo? Jo, no. Jak to tu poběhuje? Tak, pojme na to. Tak pojď do salonu. Jo, tady to žije. Dobré, jak se dají nakoupit drinky? Jo, jak daleko jste?
A sme kúsok. Dobre. Tam si vie, dobrá. Tady máš. Ups, to bolo na zemu. Ja, jemu vadí moja zbraň, jasné, odložím ju. A ešte som nechystal strieľať. Mám aj dynamit. Keď bude pančovaná whisky, tak tu budem strieľať. Tak, no, Alex. Tak, jo. Tak, ale zdravie. Ja. Tá píše. Mohli by sme sa aj pobiť, ne? Ak v poriadnej krčme sa patrí. Oh, pozor, čo robíš? Tak si spadol. Tak, jo. Kamoš. Nič? Vypadni. To je tady, kudy se tu jde, ukáž to. Ještě jednou. Už jsem tady. Kudy se tu jde? Dobrý večer, omlouvám se, že ruším, ale no, zakládáme server s Skymanem, s Bávem, GT4 a Hockenheimem, kdyby měl někdo zájem. Nenutím. Kdo? Ani jedno nemám. No, na čtvrtek na ten závod, na to BBBčko, víš, si děláme test server. Tak kdybyste někdo se chtěl přidat, tak jenom nenutím, ale chápu. Jo, víte, ale buchač. Já nemám ještě okna jim, takže. No, v bodě. Tak jo, tak kdyby náhodou, tak jsme vedle. Na tím, čo? Jo, jo. Jsi ho normálně zabil. Jo. Nič, jdem načapovat. Jo, bota. Nikto se tu nechce. Borec do mě narazil. Fyzik. Nějaký. No aj, tak počkaj, ideme von. Zabila si konia, vole. Jo, zabila mi konia. Kde je? No, děkuji. Hej, někdo po mě střílí, nestřílej po nikom. Ne, po tebe, však po nej. Ani po ní. A by to byla nehoda, za druhý mu to koně oživila. Přesně. Aj, vyjdu. No, tak dobré. Tak ideme na další whisky. Kdo tu střílí? Ja tu tentokrát nesom. Dobre, dobre. Ale aby som sa zapojil do atmosféry. Atmosféra zhoršila teda. Hodí nestačil sa nedís. Horší jak Volochovský, vole. Až šerefové už jedou. No. Šerefové a nič. Get ready to die. Vybíhaj tady ze všech těch stodol, tyjo. Pohodě, však to se jdu len pozrieť, co se děje. Nic se tu nejde, občania, rozjíďte se. Tyvo, to se nejde. Ty krás. No, už to vypadá. Víte, že si přede mě stoupne Filip s koněm? No přede mě zase Mára, no. Co dělám? Co, veď? To je takhle. Ouha. To je baka. Baka schytal. od tety. Oživ ho. Jaký bak? No ne od tety, od toho tu, čo ho teta nastrelil, ale. Ja? Tak sa mi tu objavil z ničoho nič. Ešte vlevo niečo, ne? To nebylo z ničoho nič. Dopiť a vypadnúť. Ani skočkování bylo dosť. No asi hraní. Asi na čase vypadnú. Tak poďme. Nejaký loot sem ešte mohol. Teď nám teda teď asi job nedá, chviličku. Ešte niekto jede. To je nudné mesto. Já se teda vzdálím z červeného kruhu, očistím se a pak se vrátíme pro business. Hen ten to tam lootuje po nás. Jo, jo. Už jedou za náma další dva nebo tři. Pohodičke. Já jich dám potichu.
Já už to mizí. Já se dívají. Je, jsou tu. Já musím zbadať. Když to zbadají, tak máš to znova červené. Tady je, dívej. To si myslel. Ne, já to je jiné. Dobrý, já už jsem čistý. Ty jo, dolar. Dolar 10, jo? To je dost. To je dost. To by nás tady pěkně teda. Ještě dva jedou dole na cestě. Packovačkou. Keď skrčme sa nikto nechcel byť, aj toho zo stoličky som vyhodil a nič. Super, vidím, jsem vidím, zase. Dym, vidím dym. Jo, pan Čeři Munčanky. No už na nich pozerám, tu sú dole. To byl skok. Mám tě. Nejako jsem se netrafil. To musí oběd, jo? Já mám iba 40 centov bounty inač. Já měl 85. Ještě TED mi chybí. Hej. A na ně nejdem? Na ty kouřové? A no, tu jsem. Jo? Aha. Jo, ne. Já jsem ztratil. Ten kouř, jo? Tady. Ne. Tam byl zády. Můžeme? Můžeme. No můžeme. Jej, dobrý den, to zapnu světlo. Ten má jak výpol. Vyšel v cichu. Jeli šerifové nebo co? Ne koně, ne, dobré. XP, to je dobré, to jo. Tu máme za polivku. Žádno? 300 dalších. Kurník je tam zdvihnout klobuk a zdvihne oného. Jezu. Ale ten měl u sebe London Dridgin. Mám do kolekce. Ano, ano. A kam jedem? K tomu šerifovi, teď už zase můžem. Když nepůjdeme teda do baru, nebo necháme Filipa tady. Jo, bych ho připoutal někde. No ale ho svážem, uvedeme misi a dojedeme si pro něj. Já za to nemůžu, že mi tam upad ten dynamit. Takže šerifovi můžeme říct, že to byl Filip. Mě tu píše 95 centů bounty. No, já mám dolar 10. No a že to největší bordel robil, já mám iba 40 centů. Grumpy Jim. To nič, to už rýchlo dorovnáme. To tady není pošta, je? Musí být, ne? Nebo není? Já, počkej. Ty jo, není čovoče. Není, není. No tu má jak... Tu je šerif. Se pije před... Já, že mu idem. Prelustrovať čuplíky a on tu sedí v tme. Kde si? A? Vidíš, je nějaká paní.
All my food is towards the front of the shop, but if you go to the back, you can also find hunting bait and grooming bits too. Check the catalog on the counter too. I don't have room for everything on the shelves. Dobre, šerifko, počúvaj. 40 centov na mňa vypisovať sa nehampíš, aspoň $40 tam daj. Ty si tam zase na les. Ja ne, ja som tu. Teraz vychádzam aj von. Mne to padlo. Mission over. Aha. Filip mě vytlačil. Já jsem nečel von. Nebo co, prorostcem. To jsem nebol já tentokrát, já jsem tam stál za stolom. Teď jsi mi přišel do obrazu. A jak jsem tam mohl prískat, já jsem byl vnud a nic jsem se nehybal. Nevím. Já jsem za stolom. Tak někdo tam přišel, nevím. Tak tam prorostcem zdí. Ale tak jako hlavní posech chodí jenom ty, teda pro ty questy, kde dostáváme stejně všichni a budeme venku. Hello again. Anything particular? Je to nápad. I got plenty to choose from. A kde jste to nás vlastně? Musím udělat nový posel. Ten čo tu míří na mě? Ty čo myslíš? Sejdeme se v Tumbleweedu, jo? Uvidím, kde mě to šoupne. Leva na něm nějaké tady. No to je jedno, já se píchnu na vás, ale... No a změní je potom to. Takže posudem, no. Aby Crisp makal, ať můžeme odvést za prachy ten vozej. Ale tak já jedu do toho. Do Tumbleweed. Jestli jste někdo u šerifa. Jedu tam. Tak já se na něj píchnu. Tak se píchnem na Filipa teda, jo? Mhm. I've helped make a few widows in this town. Něco, co by se mi líbilo. Sail. Them folks at Lancaster know how to make a nice. Vidím, že jste online, ale můžu dát join na vás. Don't reckon you could do much. Nevím tě pozvat nějako? Peter shoots real tight. No, asi zkus. Počkej, to je takto, social club. No, ale to nemôžem ani pozvať, ani nič. Edisona môžem, invite to game. Ja už som sa píchnul sám. Aj? Dobre. Ja idem pozrieť do toho salónu. Tak, kúpil som si zbraň. Skúš sa na Edisona píchnuť, na neho nejde? Ne, můžu poslat krát invite-ku. A přes co to děláš? Přes home. No, přes ten sociál, jo. Ale tak já jsem odlognu. Ty jsi na tom jsem server, ty se nepripněš. Tak, to jsem si myslel. Tak já se odpojím. No, tak onen, keď tě dá do grupy tu, tak tě preteleportuje. Jo, dobře. No, malo by aspoň teda. Behajú tu takí pištolníci, ale neodvážia sa nič, aký neporiadok sme tu narobili. Tak len ma obkukujú. Ja mám do istoty nožík v ruke. No to je rýchlejší, ak pištol. Mexican outlaws around here these days, you need a good firearm. Lever action, middle finger go through the loop under the guard there. Tak, sem tu. And got some serious reach for a pistol. Vítaj. Složím poser. Tak zlož. Aha. Jsem pozval. Jo.
Ja som sa pripol. Nakupoval sem. Nemám cigára, to čo je. Až se připneš, tak řekni. A na koho? Máš tam pozvánku na kupovač. Tak to je vedla nás. Takže to je přes lo, že? Mhm. Jsem tu. Ráda. Já čakám tu privoze. Oprety. No tak to jsme vedle sebe tady. Ty už jsi do vězení, jo? A doufám, že mě to zase neprohodí zdi. Já už jsem pri voze, ani se nehýbem. A nevím, kdo išel tady dnu. Ale ještě momentík. Já tě... Vidíte, jak to probíhá, jo? Mafiánské ty. Zakázky. Ty zakázky pobíjají trochu nestandardně. Tak pozrám, kde je Zeta? Já loudím teprve. Jaj. A proč jste si odpojovali, nebo co? Proč jsi loudil, když jsi tady byl? Ne, no. Mě to psalo, že mám Jary join. Fakt, jo? Já jsem tu zůstal, Eddie mi poslal pozvánku. Já jsem dal ale nearby players. Jo, tak mi to pošle, prosím tě ještě jednou. Ne, tenhle se mi to mám. Zkus to ještě jednou. Ano. A? Teraz to je OK. Jo. Tak už těm, jo? Jo. Dobré. Ježišmarja, tak se ne to. Já vás dojedu. Aha, takže zase mě to prohodilo zdí. Jo, ale si venku. Hm, ale nemáme quest. Ale. Máme. Jo, už jo. Já jsem byl v bezpečnostné vzdálenosti 30 metrů. To je dobře. Dolů, jo? Na jich. Zhůru dolů. To je Zeta. Jeďte, já jedu přímo až na místo. Jo, tebe to nepíchlo k nám do města? Ne, já jsem za městem. Oho. Už má náskok. Hej, akorát Kevin nebol na druhej strane. Mesta. Našel jsem ten vozejk. Jdeme si po něho. Už se střílí, jo? Tak já jsem ho chtěl vzít po tajňačce, dobře. Ah!
Get in the car. Dobré. Jenom jeden, že asi? Připuje něco. No ale tím, že ho tady někdo splašil, tak asi s ním nevyjedem. Ne? Nahoře je někdo. Jo, nejedem. Dobré, no. Ještě tam je furt, jo? No, konečně. Tak, úspěšně jsem ho vymotal. Vycouval. Já tam šel na tajňačku, někdo jste vystřelil. Ten, nevím co to... právě viděl a šel jsem za tebou a... No a on se úplně zbláznil ten kůň. Tam já jsem nestřelal. Já jsem šel pozdol. Seknul se tam. Tak máme po ptákách. Jo? Jo, halo. Revive. Stihol si to? Jo. Uh-huh. Taky nějaký loot. A já máš celého? Ten můj vždycky zdrhne, takže asi jo. Ale nemám koně k vozíku. Koně k vozíku to odsal. Páč gardi jeli jenom vzadu, nikoli vepředu. On mě tady najel do toho a já jsem už to nevytčil a srazil jsem se s ním. Nic, jedu se kouknout na Chris Palši. Na kousek vedle něj. Já bych odvez asi káru a dneska bych se šel natáhnout. Dlouho nedal zprávu, nějak se mi to nezdá. Že by ho prepadli? Bude chlast. No, spíš mu došli suplísi, blbcovi. A když jsme třeba v misi nebo to víš, tak ono mi to nenapíše. Nebo, to nevidím. Zápalu. Nějak se mi to už nezdá, že dlouho se nevozval. No, vidíš to? Tady teta ten stát nemá. Jak je to možné? No to nevím. No jasně, nemá suplísy, blbec. Tak jsem to úspěšně zlasoval tady svinče. Jsem zkoušel trénovat tady. Tak já pustím misi, jo? No jo.
On čas už běží, a kde? Hunt a pronghorn, aha, ok, už to vidím. Takže nějakého pronghorna. Ale byla bodka na mapě. Bude skinovat. Jdi do celého. Máte? Jo, něco mám, a teď nevím, jak ho tady zkatapultovat. A, už. Paráda. Jo, Thunderbolt. Dobré, máme vozík. Tam dokonce musíme. Ale je super, že jsme hned vedle. To bude rychlý. Tak koukej makat, ty hade. Kolik toho vůbec měl hotový, jo? No, 500 XP, to je pěkná. Dokonce jsem z 25 na 26. No. Super. 81, no. To do hodiny 20 minut. Vydržíme ještě. To ještě odvezem. Jo. Jasná. Zajímavý, že ty tady nemáš ten tvůj stan. A jsou tu dokonce jenom dvě postele. A co teď pokutíme? No, tady pomlíš nic není a... Tamhle šaky. Kolik toho má ten bez? No, možná kdybychom mu přivezli každý jednu nějakou tří hvězdu. Pro sichr. Jako dělat by to neměl, no ale... Myslím si teda. Au! Jsem nebyl já. To byl Leclerc. Nebylo Leclerc. Co, teda něco tříhvězdičkového, jo? Mhm. To je jedničky jenom, no. Já jsem na ně koukal. Já trhám nějaké bylinky asi. Ty mozete hry.
Tak já mám splněno. Já tě za chvilku. Čo já vůbec, samý jedničky, dvojky. Tak jeď tam, jak jsem ti ukazoval. Já v té moze nevím, kde to bylo. A jich od tábora. A trojka zdravil, aha. Lumpik. A usunul jsem ho, tyjo, teď mě vůbec nic jsem neviděl. Jak ho prostřelka tu, jasný. Jsem... Ne, tak on ještě běží. Aha, tady. Tak jestli běží, tak už nebude trojkový. Nebude, no. Tak nic. Přestřelka? Nej, a celkom dobrá. Slyším. Oh, Jesus, no. Tak, kam tak je splněno. Už svítá. Terén do toho. Yeah.
Žádná zvěř, ty jo. Trefil na hlavu. To fakt nic není. Koně. Tady jsou. Boja. Chci hlavu vidět. Já mám paru. Super. No. Krása. Mám spomenu. Ty máš trojkové, ale si ho strelil do hlavy? A no, s čím? Když se pasl. Nevím. Pušku tady zhledím, mám. Oh, kam to odvést? Tady. Jejde. Na druhou stranu, no. Tak teď dokonce už vymřeli i zvířata. Já jsem teda nenarazil na nič, ale dlouho. A absolutně, že na nič, jedného supa, že to bylo. Ale tady není ani králík, tyjo. Jo, tak teď se mi plačil nějaký vťák. Quail, to je quail. Dva ptáka. A to jsem byl teta na tom jihu, jo? Tam nic není. No, chvilku tam nic nebylo, ono vždycky mezi těma čtyřma zvířatama je dva. Jedno hvězdičkový. A to je jeden dvou a jeden tři. Ale... Kde je to být? Kaj to chce? Ke stolu tady, aha. We're well stocked for the time being. Excellent. Thank you. A když mám třeba tři hvězdičkovou kožičku z toho nějakého prasete? Musí být celá zvěra. Ideálně celý, no. Takže to si mám prodat. Já jsem teda uklik. Jinde, jo. Já jsem dal něco navíc dneska, už jednou. Bylo mi jedno zvíře, by to chtělo dvě. Teďka. No to nevím, jestli jsem trefil hlavu. Byl zády ke mně, ukáž. Mě se pásla za křovím. Tak jsem tam někde zamířil a trefil. Já taky, no, ale on byl ke mně zády, on tak to vždycky úplně přesně, jo. Nevím, jestli dal hlavu nebo ne. Jsou dvou hvězdičky.
88. To je ofal. To je takový brouk. Aha, aha. Tak to už vím. V tom případě už jsem doma. Je, kakinky, koň děláno, jo. Je, kakinky. Kůra. Tvojem tábore je zvěře. Jo, ale dvojky jenom jsem tu měl. Už se platí za přenášedlo, jo? Jo, jo. No. To je bordel. Tak to tam nejedu. Ukázal si co jís? No to... Do... Teda tam byl jídlu, do Blackwateru. Na otočku, ale to... to nepojedu za 6 dolarů. To je dost. Už. Hnus, 6 dolarů. Mimochodem teda... Potřeba Saint Denis je za 12, jo. Tak to na to prdím teda. Stupný si skoro plný, už je plný. Jo, už to má hotový? Ukáž? Ne, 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 hotový to nemá, ale má to. Materiál plný. Jo. Takže můžeme no. 89. No. Teď už to dotáhne. 356, no, tyhle nějak, no. Já jsem to zkazil, no, já jsem tam omylem dal tu kůži nějakou. Já nevím, co to bylo. To už odvezem, ne? Jo. Prašule jsou prašule. Musíme odvést. No, já se mi právě nechce jít někam na, na misi, nebo to, kde to on zase zastaví, jo? Hmm. V misi jak nemaká, jo? Jo. Musíme být ve free roamu. Jinak Honor zjistíte levým autem. Někdo se ptal. Honor levým autem? Levým autem je on taky kompas. Expanded. Aha, to je ten, ježiš, radar tady. No a dole je stupnice, ne? Mám vyskočit. Mm-hmm. Ne, to je vyskočit. Ten radar, to je dobré, tyjo. No a radar jde vypnout samozřejmě, jo. Hmm. No tak mě tady vyskakuje právě stupnice, Honor. Hmm, ne? Právě jak jsem říkal, že občas někam mrknu, že mi to vyskakuje, ne? Už jsem to zjistil. A jsem si zapl kompas. Tak to vám těší. No, to se dá hrát docela hardcore, co? Thank you.
tím levým autem vyskočí vám tam i to, vyskočí vám tam i jako název té oblasti, který jste? Ne. A to ten študu, čím to můžeme jít? A tak já si sjedu ještě do Armonilla. V tom případě nevím, co tam mám zapnutí. Skoupil něco. Ne. Taky rozšíření. Jo, nějaký placený to. Tak jak ty hodinky tam jsou třeba? Skočil? To je nic ne to. Já se podívám ještě do... Settings. Control. Co to tu je za dostavníček? A, to asi někdo čeká. Bez duchu trošku, no. Tak. Je, jsem přijel koněm nějakého, tady byla ještě ta iguana, no, dívej se. O, tak to je drsné, to jsem ještě neviděl. Dobře. Jak ho skinul. Mám ještě vydržet, nebo? Jo. Mám trojtého. Jo, tak na ten levej alt se má jenom ťuknout. Ťuknout, jo, tak ťuknul je. Aha. Ťukne. To jsem nech, to jsem. Ťukl jsem. Tak to mám novou aktivu, to jsem dobrý na tom. Ještě jsem našel jednu zajímavou věc. To mě zajímalo, co to je, tyma. Účko. Něco dělá účko. No, co to dělá? Ne. To nedělá A. Tak to je dobrý. Co to je? Jste v kempu? Ne. Ještě ne, jedu tam. Mám udat toho trojtého, nebo? Jo, jo. Něčím, jo, něčím se ještě přihazovalo, kdyby vám vadilo střílení ramen, zase jako...
jsem zapomněl. Není ramen? To mě třeba mízí jako od pravýho ramene, jo? A ono se to dá měnit jako v tom v Violence. Co je to účko teda? Jo, to mi nevadí. A účko? Okej, mám switch weapon feeling mod dokonce, B. Nevím co je. Účko jo, předvedu. Mm-hmm. Jsi tu? Jo. Který ty jsi? Pozor. Účko. Aha. Dobře. A musíš mi namířeno? Počkej, a nepadá tady nějaký pták z vrchu nahoru? Aha, jo. Dobře. Ne, to by mohlo fungovat jako zastrašovačka, nebo já nevím. Mm-hmm. No, plašení ptáků. Jo, a možná nějaký na tebe spadne. Podívej, kdo tu běží. Nikdo. Nakazuješ. To Filip přijal a spadl, nebo něco? Kolik toho má ten hovado? Já se chytit tuto zasratu onu blbost v této zasratej krajině. Čak už jsem mal dvě one. Trojhvězdičkové a do jednej jsem trepol koňom a jednu jsem ztratil. Mhm. Se dá, no. No, pehaj ty mrcina hnilá, kůrník. A ještě tě šutre tu zavazají. No já puškou to nedám. Nevím prečo. Tak to Bčko mi nic nedělá, to je nějaký jiný. Bčko je bačok. No to já vím, tady píše, že to je change firing mod. Bčko přímíření? Nevím, asi jo. Nevím kdy. Nic nedělá Bčko. No, když tam máš... Switch weapon firing mod B. Nemáš tam, když máš tu dokoupenou optiku? To mám na jedné zbraní. A jinak teda to rameno je X-ko, jo? Kdybyste potřebovali. Jo, to nevadí, no. No, ono, když jsem třeba někde za kamenem, tak... To je docela dobrý. A klepneš do tabulátoru, vytáhneš zbraň. Cože? Když klepneš do tabulátoru, tak vytáhneš a zandáš zbraň. No jsi to jo. Ale... Kde mám tu? Varmin, tak. Tohle. Třeba nevím, co dělá Bčko se zbraní. Nic. Mně nic. Bčko s zbraňou. Ale to tam napsaný. No. Firing mod. Nenáhodou, aha, teď se to asi nebude automat manuál, či on je jednotlivý a tak. Aha, tu je assign quick select, to je dobré. Mhm. Nevím, jestli kvéčko používáte, to je to skovávání, ale... To je tato zná, ne? Tento ví, kvěčko. Kvěčko k čemu? Jako za něco, za šutra tak, ne? No. A zase se kvěčkem odsucneš. Já to třeba používám, když jsme s Mikem byli na tom... Pevnosti. Tak já se takhle skovávám za stromy, jo? A ono je dobrý, že vlastně vystřelíš a když přestaneš střílet, tak se zase skováš. Mm-hmm. Jo. A ještě vlastně třeba u toho stromu se může chodit
točit. Hmm. Jo. Ještě dělá sklus. Jo, že vlastně můžeš měnit úhel za tím stromem, jo. Kvěčkem se zase odcucneš. Když odběhneš. No, tady u toho to nefunguje, ale když jsi si stoupnul k nějakému stromu, tady zrovna máme jediný strom, u kterého to fungovat určitě nebude. Čau, Edo. Jdeš ke mně? Tak, pojď sem lehnout, pojď. No, už bude něco teda? Je čas běží. Počkej, vracám se do kempu. Jo, tady u toho stromu to funguje. Tady se můžeš vyzkoušet. Máro, kde seš? Já tě nevidím, kde máš strom. Ne, čo robí to účko, či čo? Já je to až fancy. A to, je tady za tím balíkem to funguje. Jo, mě tam nefungovalo, no. Jo, teď strom, jsem zapal. Strom, to je kamen. No, a teď tam máš vlastně zkusit do boku a bude ti to chtít dávat space. Aby si se točil kolem. Mhm. Mhm. Jo, měníš vlastně jakoby pozice kolem dokola. Cover transition. Mhm. Přechod. No. Učko, Filipe, normálně zaměst a pak dej účko a budeš střílet do vzduchu. Když přijdeš do baru, tak vidí jasný, co máš dělat. Ano, to je dobrá věc. 96, tak ještě 4, nebo to můžeme odvíst, no, mě to je jedno. Ne, ve stovce. Já jsem to teraz dohodil konečně po ťažkom onom dni. Lovení a somarín. Tu jsem ulovil dačo premáru, pojď si zobrať. Co tam máš? Počkej, já ti to dal. Tak, var. Já jsem dolazil taky před chvilkou ten. Komu dej. Tři hvězdičkový. Co to je? Jo. Proč to tak blbo hodilo? Jaj, dobré, já jsem to chcel na teba hodit. Mm-hmm. Tomu nedávej. Jo. Ale dej to mě. Dívejte se, jak se to skinuje. Dívejte. To je chuťovka, dívej. To má želdy jsem dačo pre teba. Toto bolo tiež trojhviezdičkové, ale ak som to strelil, tak taký papagaj. Papagaj je dobrej. Tak dá sa s tou vážiť, že? Nieco. Tak si to vážil. Daj? Ja mi nevíš kúbať, ty vole, kondor. Jak je to možné? To neviem. Jak to pracuje? Dobře, vyškubaný už. Musí být vyškubaný. Já jsem neškubal, já jsem len zjel. A nejde ani mě. Ale vyzerá tak. Jak by si to tak odhazoval? Musíš na to mít sílu. Nejde ti to, viď? Do ohňa jsem ho chcel hodit. Mm. Tu se týká pěkně opíká. Musíš počkat, až si ho hodíš přes rameno, víš, pak ho odhodíš. Jaj, tam je finta. No. Je tam. Trefa. No, pekáme. Tak. Jenom tři. Nehorí. Hej, si to bral večeru, Mara.
job in Tennessee. It was me, Limpy Pete, and Phil the Crab. Managed to get ourselves locked in the safe after a weekend of nature calls. Co tam mele ten starý chobot? Knocked the clerk on his back when he opened the door, and we managed to escape. Neither Pete nor Phil was really cut out for running. They got picked up at the end of town and hanged the next day, which seemed harsh to me. You die. Hej, to je Murko. Dobrý, co? Vuf, vuf, vuf. Tak, už něco bude? Je to asi 42 vteřin, co jsem hlásil. 98 ze 100. Ještě dvě. Vezmu si radši koně. Dvě, tři minutky, no vem si radši koně. Těma, tohletou bouchačkou, to budou asi zajímavý signální rány, co? Hej, ještě banka chýba. Ale lomětka by ti padla na hlavu. To jo. Tak jsem to rozhoupal. To si rozhoupal. Já jsem to rozhoupal. Parku, už se dlouho nezeptal, takže hlásím 99. Mám něco dovést, nebo? Ne. Tak já si odskočím. To je páča, tě odrazené strely. Jo, jo. Jo. Ještě zasněm. Hranec posuněm. Hranec neposuněm. Čistil si zbraně na akce. To je dobrý nápad. Jsem dostal těž jeden nápad. Má to, Chris, má to. Ale nechci auto. Pryč. Si přehážu zbraně na koni. A jo. Mi rád. Co taky ještě upravím? No. Už je 100-100? Jo. Ještě munici zoberem. Furný nevidím ten stůl. To je pěkně zase tmělo, ty. Oddělal to. Ok. Počkej, on si vezme munici a pak střílí, jo? Jo, to je standard. Tak a bez munici, jak budem střelet? Tak, já mám přezbrojíno, takže pouštím, jo? Pouštěj. A tu ostrou. Jasný. Jakou ostrou? To neznáš. Ne?
Vážení diváci, něco ostrého se chystá. My furt vysíláme. No do prdele. Jsou tam zážitkové kousky, myslím, na zopakování a tak, takže pak se někdo podívejte. Jest, do toho tam byl jednoznačně nejlepší. A hudbička 23 minut, jo, přesně. Uhnutí, ano. Hlavně mají oči na stopkách. A kolty vytasané. Jo, může se stát, že pro nás hráči. Doleva nebo doprava? No, pojedu radši podle radaru. Zase se snáší nějaká divná mlha. Co jste na to šlápli? Islanding jedeme. Koho? Jo, Islanding, jo. Islanding a jedeme mimo města. Výborně. Jeden dopředu. Jo, on se mi zastaví. To je ale neposlušný pes. To aspoň nečeká. To je pravda. Bude tu něco? Něco už je. A už jde něco. Napravo. Taky jsem si vystřelil. Ajaj. No. Rival players, brzo. Si polknu něco žlutýho. Ale jsem se umáč. Odle polknu. Mám čtyřkový jádro a trojkový. Brničo, vyšlo. Tak co zvládu jde? Mhm. Já jsem myslel, že to je bez koně. A potom pozorám, že pešo tak rychle utěká. Další. Ups. Kurník. Umřel? Ne.
Do kaktusov som padol. Ja len koňa. Já jsem se umáčil. No, tady ta cesta je v podstatě zábavnější. No, tentokrát no. Ještě ty vyhráš, ty vole, aby jsme to měli. A tak minule to napětí taky jako to mělo něco do sebe, ale vždycky mám strach z těch hráčů. A jak jsme čtyři, tak snad si nikdo netroufne. No však, to je předčasnou svoje hráče zvládli. Útočia o veľkom. Dneska jo. Záda. No. Ještě i vlky jim pomáhají. To byla dobrá pasca.
tak, já se starám o koníka a on se mi zvyšuje honor. Honor. Takže ja robím zlobu, ale poctivo sa starám o koňa, tak mám honor na maximum. Už ne. To teda už jsme blízko, ne? A jo. Asi vzadu. Propádej. Kamoša jedného koni ušlapal, môže padnúť pod kopyta rovno, toto je robota. Nějakého pacha, cyklista. No, on zautočil na tebe. Tako. Já se mu vyhnul. Kurva, promul. Cílim. Jo, strup se za... Nechápe, že se mu nepačilo, však jsme eskorta. Musíme mít zbraně připravené. No a ďalší, no poďte. Ti byli dobří ti dva na tom koni. Dvě dvojičky přijeli, ty vole. Jo? No, aj zľava, aj zprava, no. Už sa im minie úplne. Vyšlo to presne, človeče. No. 8 nábojov mi ostalo. Tak to bylo pěkné. A jo. To bylo pěkné. Dvě kolty jsou dobrá věc, ale strašná spotřeba oného volitě. Má 50, 312 dolarů. Pěkně. Club rewards. No, já jsem dostal nějaký, počkej, kde si to pozrel. Čmukáš, co tu vysypat. Benefit. Dačo free som dostal, ale neviem čo. Reward, toto som dostal, čo to je? To asi ukončím, ne? Ja jo. Díky za pozornosť, bylo to fajn. Tady, počkej, kde uděláme ešte nejakou společnou, aspoň takovou jako... Jo, tady hele, u hostelu. Tak máme tady krásne osvětlený nápis, zaparkovaný koně. Z jenom převleču. Vypadám jako člověk. Dobře. Ještě jsem se nefotil ve svém novém outfitu. No tady v tom já taky ne. Grizzlyho. To se mi líbí. Proč jsi tam nenechal uvázaný od toho koně? Já jsem nevěděl, už ho dávám zpátky. Tam je. O, jaký modrásek. To sa neuvidel. Počkej, to budem stát zády, jo? Tady. Ale Filip, kde si ho? Filip mi
odpálil koně. Úrník. Ještě toto je zase k němu. Já ho tu len tak na parku, já ho to neujažu. Já to ukončím, my se jdem fotit. Někdy.